prvního zápasníků 2000 ve hře. Hodně štěstí. Teďka se vážila velice dlouhou cestu a uvidíme, jestli ta cesta se vyplatí. Teďka celá následní vájna na tebe, pojď na to. Bohužel to nevyšlo, ale nemusí zoufat, to bylo za Apollo 2000. Teďka už to budeš mít za 10 000 korun, tak pojď na to. Dneska už víme, že v noze máš skutečně přesné mířidlo a jestli zopakuješ pokus, který si předvedl před pár vteřinami, i z této pozice přesně vzpomene, když je terén, tak si dneska domů povezeš 1 010 000 korun. No tak všichni, kdo jste na Letné, pojďte roztleskat pořádnou atmosféru. Obávám, že to už snad nedojde, ale 10 000 korun, to je fajn. Jak hodnotíš svoje vystoupení na životě Letné, za které získáš 10 000 korun vedle? Tohle to, že vyhrává 10 000 korun, ještě to velký potlesk pro Terestu.